Takže zdravím vás, borci. My jsme tady s trenérama teďko připravili pro vás nový cvičení. Protože už to pravidla umožňují, tak jsme cvičili venku. Moje doporučení, když máte tu možnost, určitě běžte ven, když ne, cvičte doma. Jsou tam nějaké cvičení s pomůckama, ze židlí. Samozřejmě židli můžete nahradit čímkoliv jiným, ale důležité je, abyste měli vymezenou výšku, případně abyste si měli o co opřít nohy při bulharských dřepech. Máme za sebou 2x14 dní, to znamená, jdeme do třetího cyklu, kdo trénoval, určitě se zlepšuje. A zaměřte se na kvalitu, tentokrát půjdeme na počet opakování, budou dva typy cvičení, nebudeme říkat síla kardio, prostě to budou dva typy a budeme cvičit tak, jak jsme cvičili předtím, pondělí, úterý, středa volno, čtvrtek, pátek, sobota, neděle volno. Takže já vám přeju hodně trpělivosti s cvičením, hlavně úsilí a nepolevujte. A těším se, až se uvidíme na hřišti. Ahoj.